Čau, čau, zdraví vás kluci, a jste se již všimli z názvu videa, vás zdravím ze série Tanková výprava z prvního dílu z epického převratu, ale proč je to takový epický převrat, proč je to první díl, když jsem měl natočených několik dílů a měl jsem už vlastně level 10 a teď jsem najednou tady level 8, ano, vy si možná říkáte proč, zapínám stopky, vy si možná říkáte proč, ale je to z důvodu, že jak jste si všimli možná z miniatury videjka, tohle je server Twinstar.cz a já jsem se rozhodl, že přesunu svoji postavu, no, není to úplný přesun, ale rozhodl jsem se, že vlastně si tu postavu TV expim znovu. Já jsem to chtěl udělat až od levelu 10, ale už mě to prostě strašně lákalo teďko, no jak vidíte, teďkom 10:30 večer, prostě chtěl jsem to pro vás prostě ještě natočit dneska, ale dneska tam to bohužel nestihnu dát, protože to musím ještě renderovat, je mi to hrozně líto, ale určitě vy to prostě uvidíte a pak se na to můžete kouknout, bude to určitě super, ale už jsem tady dost kecal, vlastně vy si možná říkáte, proč jsem to přesunul na Twinstar.cz, proč nehraju na ISu, je to z důvodu, jak jsem ji říkal v 30. dílu Hunter Story, nevím, jestli jste ho viděli, určitě jsem ji Blackete, pokud jste neviděli, je určitě super, ale co jsem chtěl teď říct, že tady vlastně momentálně určitě je 1100 lidí online, což je totálně super. Když se koukejte na levely 15 až 21 například, máme tady 50 lidí online, což je úplná paráda, jak vidíte. 10 lidí mají 2 party VCčka, tady jsou na těch hlavech, to je prostě úplná parádička, takže já si myslím, že tady se můžete dočkat hodně dungů, protože vlastně Twinstar je známý tím, že je to nejznámější český free server, nevím, jestli je nejznámější, každopádně je nejhranější, pokud tuším správně, ale nic teda. Co se týče změn, takže jsme akorát na jiném serveru, jinak si myslím, že to Vovko vypadá nějak úplně stejně, až na to, že je tu možná ani jinak to, že nemám svoje heirloomy, mám pouze tady ty ramínka, který jsem měl na odloku na DKčku, takže prostě je to smůla, headku nemám chestku, nemám ani mainhandku, je to škoda, protože vlastně heirloomy nás strašně posunou v expení. A tohle je vlastně na prd, když je nemáme. Ale já myslím, že už jsem kecal dost, až bychom se mohli do toho pustit, že já vám budu kecat u toho hraní. Samozřejmě je to takový napůl celý rozhraný, vydám si splnit ten quest. Je to napůl celé takové rozhrané a zase mi to nebo to trochu laguje. No to je jedno. Je to takové napůl rozhrané, jsem vlastně level 8, ale minule jsem zkoušel na 10, já jsem říkám. Já jsem to chtěl udělat tohleto fakt až na tom levelu 10. Jo, fakt, že to laguje trochu, co? Tak, počkejte, my ho tady zabijeme společně. A já pak s tím zkusím něco udělat. Hned jsem zpět. Jsem zpět a doufám, že už to nebude lagovat tolik, no snad to bude OK. Proč jsem se teda... je to fakt takový, jako já už to říkám asi postý, ale je to prostě tak blbě rozehraný. Chtěl jsem to vlastně natočit už teď, ale jakože uvidíte ty 2 levely znovu, ale tohle je v podstatě první díl jako epický převrat, tu 1 až 8, myslím si, že fakt jste nemáte o co přicházet a pokud se vám to opravdu nejlíbí, jak se koukejte na ty díly z ISu, ono je to v podstatě úplně stejný to expení, až na to, že tady to funguje všechno trošičku líp, jak jsem již poznal. Je to server vlastně Twinstar, myslím si, že zná každý z vás a proč jsem taky začal hrát na Twinu, je jeden z důvodů, jeden z fanoušků, který mě, nebo nevím, jestli je to fanoušek, ale prostě mě napsal, jestli bych chtěl natáčet prostě z Twinstaru a doufám, že se teď koukáš a už nevím to tvoje jméno, myslím, že nějak na F, ale teď už fakt nevím, ale určitě doufám, že se koukáš, zdravím tě a napsal mi jenom, jestli bych nechtěl natáčet s Twinstarem, je to prostě najednou trklo, že vlastně Twinstar už má taky kataklizm, takže why not? Doufám, že teda zatím si myslím, že jsem neměl extra tolik fanoušků, že byste mě třeba psali na tý alianční postavě, takže si myslím, že o to může být jiný teďkon. Tady vlastně na Twinstaru hraje mnohem víc lidí a určitě si myslím, že by tady určitě budu mít větší jakože ohlasy, ale určitě se nebojte, že bych jakože nenahrával na ISu, tam rozhodně budu nahrávat dál.
protože vlastně chci natáčet z obou serverů, vlastně z jednoho budu jakož natáčet Hordu a z tohohle serveru z Twinstar budu natáčet Alianci. Aby to mělo takové zábavnější, hezčí, lepší, by to bylo právě něco jiného, protože jak jsem říkal, vlastně natáčím Alianci jenom z jednoho důvodu, že vlastně chci, aby a teďkon se omlouvám, ale došlo mi, že mám asi strašně moc. Jo, 41%, což je moc. To je moc. To se omlouvám, že teď mi to video řvalo. Teď to doufám nebude tak hrozný. A já už nevím, o čem jsem mluvil, že vlastně chci, aby to expení bylo jiný, protože za Hordu bych vlastně expil dvakrát to stejný a 2 expicí série je strašný risk. A teď mě přijde, že jsou ty zvuky ze hry zase strašně potíž. Já jsem zapomněl výhlava, takže healuj. Takže v budoucnu určitě, když je to tanková výprava, tak čekejte, že v tomhle epickém serveru uvidíte spoustu dungeonů, bude to prostě úplně parádní, super. Uvidíte battlegroundů moc ne, protože za tanka asi jakože moc battlegroundit nebudu. Není to přece jenom ten nejlepší nápad, co může tank dělat. Ale fakt teďkon je. Fakt teďkon se mi prostě zalíbil ten nápad zahrát si tady, protože Twinstar znám svou kvalitu, ale rozhodně si nemyslím, že Ice jako nějaký špatný server a nadále z něho budu natáčet, furt ho jakože podporuju a já nevím, jestli teďko nemluvím furt jakože o tom stejným, protože jak tady zabijím, tak ono neumím dělat 2 věci naraz, takže ono pak nevím, co jsem už říkal a co ne. Taky chci v budoucnu si udělat holinu, že bych jakože měl healovací talenty a v těch bych jakože hrál. Myslím si, že to vůbec není špatný nápad, protože healera jsem taky ještě nehrál, bude to pro mě samotného úplně, aspoň doufám, že by to bylo jako úplně super prostě, takový jako, že jsem si to vlastně ještě neskoušel, že bych si to zkoušel dávat poprvé. Myslím, že je paráda. Takže okecal jsem to už dost, vlastně začínáme tady také blbě od tého 8. levelu, což není úplně super. Protože vlastně jsem chtěl až o 10, protože tady to je takový hrozně nudný, jako ještě když máme tu jednu heirloomku. Ale já myslím, že to společně nějak přežijeme. A tady budu se snažit vás bavit svými povídáními. Teda furt já myslím, že bych ještě dneska tu 10 mohl zvládnout s vámi takhle. Protože máme 8,5, ale uvidíme. Protože nemlátí to teda moc rychle a už normálně nemám manu na spely, tak to je vážně sranda. Kolik to stojí many? 15. Ty vole, já nemám fakt manu na spely. Tak to jsem myslel z toho poprvé. Tyjo, teď mě nesmí napadnout jiná mobka, nebo jsem down. Au, jsi down ty. Tak teď nevím, jestli počkat na manu nebo se healnout. Já healnu. No, 2krát nemusím. A doufám, že teda dneska bych mohl udělat teoreticky ten level 10, abyste se měli na co dívat. Ale doufám, že teda tu 15 zvládnu nějak rychle, protože chci chodit ty dungy. Ale zase jakože chci mít natočený celý expení. Tak co vyhodíme? Co mě poradíte vyhodit? Třeba tohle je na ono. Já bych měl zase přijít k nějakému vendorovi a prodat mu nějaké své věcičky. No. Jestli si všimli, o co se tu doposavat snažím, že splnit ten quest, jak jste si již mohli všimnout, moc to z nich nepadá. Je to takový zdlouhavý docela, takovýhle questy nic moc nemusím, ale tak jako lepší než drátem do volka, lepší než tam někde šaškovat. Docela jsem měl problém, když jsem si tady hrál sám. Já jsem prostě pro vás musel to video udělat ještě dneska, ale dneska ho na YouTube bohužel nedám, protože to už vlastně nestínu, protože se mi to renderuje dlouho jako svině. Ale tady v té jeskyni jsem měl dokonce problém
přežít. Což si myslím, že je dost blbý, ale fakt je to kvůli tomu, že jsem neměl ty heirloom věcičky, takže prostě mě to strašně zpomaluje v tom expení, já jsem na to zvyklý. A tady jakože ne, že bych neměl, ale mám jich málo, jo. Prostě jen jednu. A to prostě na to nejsem zvyklý. A já jsem takový ten línej expič, který fakt spíš je na ty... Hele, mám zabít i Hodgera, takže to je paráda. Sorry. Že jsem vlastně spíš na takový ty... Kolik jste level? No, beru. Stejně to potřebuji akorát na guild. Na guild ty. Na guildu. Na XP, ne na guildu. Tak, kruci, teď se budu muset healovat jako kráva. Doufám, že toho dám sám. Ono obvykle se ten borec solíčko asi nedává. Já ještě nemám... Ježiš, healuj. Kurňa stun, oh shit, možná jsem dole. Nejsem dole. Dobrý, jsem zase zpátky ve hře. Tady to nevím, se dává normálně solíčko, tady ten borec. Je to docela hardcore na tenhle malý level, nevím, jestli to dám, protože jsem se nešel s plnou manou. Vypadá to, že to nedám, že si to budu muset sáhnout. To mě sere, nechce se mi to dělat znovu. Tohle nedám. Jen kdybych měl nějakou lahvičku. Jakože v tu... A mám tady na healy lahvičku. A s tou si, no, radši si ji vemu a zdrám. Kurňa, kudy mám zdrát, kam mám zdrát? Healuj. Kurva, tak teď jsem v prdeli. Jsem dole. Kurva. Omlouvám se, že teda mluvím prostě, ale tohle mě nasralo, protože to je fail jak prase. Jsem v prdeli. Teď to ještě bude dlouho načítá, protože prostě mám slabý kompl na Vovku, ale stačí jakýkoliv kompl, takže je to pohoda. Akorát, že to dlouho načítá, o to víc musím mluvit, takže já mluvím. Ježíš, kam až mám, Ježíšmarja, tak tam než dojdu, tak tyjo, to bude konec. No, tak jak to tak vidím, tak dneska level 10 neudělám. A to jsem ještě k tomu chtěl vlastně začít natáčet až od level 10, což jsem taky, že mě udělat měl. Ale já jsem to prostě pro vás chtěl natočit už teď, abyste věděli, co je tak ten epický převad, o kterém jsem vlastně mluvil v Hunter Story. Epický převad je v tom, že měním server a určitě si myslím, že to bude lepší, protože na Ice mě ty dungy opravdu začaly srát. Co s tím Hunterem jsem se tam snažil vytvářet, to bylo něco neskutečného. Lidi nebyli schopní za 30 minut složit dung, vždycky se prostě někdo odpojil, tady si myslím, že to bude o dost lepší. Pevně v to doufám. A nemyslím si, že by to špatně, to jsem se koukal na Let's Playery, co natáčí z Twin Staru. Tak určitě jsem viděl, že vlastně jakože prostě ty lidi v těch dungách jako chodí, jo. Že až tak často nelívujou. Prostě na tom ISO je to fakt, se mi to nelíbí, ale možná je to tím, že jsem třeba chodil v špatný době, já fakt nevím. Prostě uvidíme, jak to bude vypadat v budoucnu a vy uvidíte sami. Jak jsem jich říkal, z ISO se nebojte, budu dál nahrávat, takže mi prostě vás nepište, natáčet, taky z ISO, protože já z něj nahrávat budu. Tak. Zabijeme prvně tohohle borca. Já se radši vyhýru, protože jistota je jistota. A jo, je mrtvej. A něco sežeru. Spíš na manu by se mi hodilo žrádlo. Tady. 660 HP, 666, to není úplně málo, no. Když tak se tady nechám na baru tu lahvičku. A nevím, jestli si třeba nemám vzít tady tu tuhentku, protože zatím nemám talenty. Ježíš, prosím tě, ty mě tady neotravuj. S tou tuhentku bych možná mlátil víc, ale zase nebudu mít takový armor. Vlastně, když se to tady rozkliknu... Tak, zab ho, prosím tě. Já když si ho tady rozkliknu...
Kde to je? Defense. Armor. 36% a bez štítu, jo, aha, to musím pro něco vyhodit. A bez štítu 29. Tak to takový rozdíl není. Zkusíme to. Zkusíme si nasadit tuhle tu zbraň. Protože zatím ještě nemáme talenty, tak je to jedno, s čím hrajeme. Zkusíme ho zabít takhle. Takže... štěstí přeji. Štěstí přeji odvážný. Tak, první útok Perry. Paráda... jako... 23, no tak není to teda... Ty vole, ty vole. Oh shit, teď jsem se hodně bál. Ale vypadá to docela nadějně, protože máme dost many furt. Průběžně se musíme healovat, protože nám dává jako prase, dostáváme hodně na prdel. Furt dávám debilní pary, já nevím proč, možná protože je to vysoký level. Tak... tohle je opravdu úžasná taktika, prostě jo, vidíte jak to strašně umím hrát. Jsem fakt dobrý. Tak, už vidím, že to bude fakt hodně těsný. Protože ta moje mana fakt dobře klesá. Já teď tady furt klikám jenom 1, 2, 3 na klávesnici. Ale už vypadá, že mám 200 HPček, že už by mohl chcípnout za chvilku. Pojď, to dáme, pojď Kuncušo. Jinak Nick teda, jak vidíte, je stejný jak na Iceu. Tak, teď se musím modlit, abych ten Holy Light stihl, paráda. A Nick je stejný, Nick jsem nechal stejný a já věřím, že tady na Iceu je i víc lidí, že to tu bude jakože lepší pro mě natáčet. Ale určitě prostě budu na té zlobu se vlastně, to se mně líbí jako nápad. Tak a tady to má o 1 armor víc. Takže to prostě beru, jo. To je vám myslím úplně jasný. Tak. A možná si i tu tuhentku nechám, protože vlastně proč ne? Je to lepší s tím mlátit a zatím ještě nemám talenty. Takže. Co Vented Hogger, za to dostanem tady ty krásné legy. Vypadají úplně bombasticky, tady vidíte, borci si pomáhají. 850 expů a 1100, to by mohlo být 2000, jo. Tak to nám level rozhodně dá, ale desítku asi dneska ještě, no uvidím, hele. Jelikož je to epický převrat, tak bych ho mohl udělat fakt tak dlouhý, prostě aby byl do toho levelu 10, aby jakože to pro vás bylo zajímavé tím, že jsem vlastně udělal znovu ten level 10 a že sérii pokračuju, akorát to epický převrat, vlastně vy jste si všimli, že jakože jsem napsal, že je to první díl, protože to vlastně první díl je. A tam ty vlastně díly z Iceu už bohužel neuvidíte, protože prostě jsem se rozhodl, že to budu pokračovat tady, ale to je si myslím mám z toho jasný. A já myslím, že to pro vás nebude nic špatného, naopak si myslím, že řada z vás bude naopak ráda. Protože mně se to hrozně líbilo jako nápad. Tak. Teď co si mám vzít? Mail feed, výborně, plus 1 stamina. Jo, ale já mám plný inventář, takže něco vyhodím, třeba tohle. Jo, to je ono. Paráda. Tak a teď někdo mám odevzat toho Vented Hogger. Aha, až tady, no tak to je teda pěkný kousek. To jsem teda rád, že chcete po mně, abych šel až sem. A já udělám střih, až tam budu, protože si myslím, že je zbytečný, abych vám po cestě tady říkal nesmysly. Vlastně uvidíte střih, až bude tam, o toto video bude kratší a o to si snad uděláme dneska tu desítku, takže jo, za chvilku se uvidíme a stopu stopky. Tak jsem zpět a laguje to jako prase, nebo nevím, co to dělá. Prostě jsem zpět. Jo, to bylo nějaké divné, ale to je jedno. Je důležité, že jsem zpět a my se tady splníme Wanted Hodgera. Vezmeme si teda tady ty mail legy, jak jsem již říkal, a máme level 9, akorát se to fakt laguje. Paráda. Na Iceu se mi to nelaguje tolik, takže to budu muset nějak pořešit. Tak, že nasadíme si legy a prodáme zbytečné staré věci, které už vůbec nebudeme potřebovat.
Tohle si nechám, rybu prodám. Tohle prodám. A tohle se zatím nechám, takové kraviny. Tak. Super, paráda. Až fakt, že to laguje. A já to budu muset pořešit a nevím, co tomu vadí. Strašně mě to štve, ani nevíte jak. Ty, dost to laguje. To mě teda se vůbec nelíbí, protože tohle jsem na ISU neměl, takové lagy. To je no. Ale pořešíme, příští díl to vyladíme. Doufám, že je vám to hned jasné, doufám, že nebudete kvůli tomu hejtovat psát. Tohle se zalaguje, tak tohle už koukat nebudu nikdy. To prosím vás ne, koukejte se na druhý díl, tam už to lagovat nebude, doufám. A nebo to možná laguje jenom tady, co já vím. Takže on už měl level 10 zve, abych šel do Westfalu. Aha. No. Tak jako OK, další cesta je před náma, takže já opět neváhám a ještě ani jsem nezapnul stopky, takže prostě uvidíte zase střih až tam já. Tak a přicházím. Ježíš, teď jsem stopky resetoval, já jsem takovej. Ježíš, to fakt není možný. Měl jsem tam 19 minut, takže prostě budu počítat tohle plus 19. Já jsem fakt debil, já jsem klikl tady na ten reset. No to je jedno, prostě faily musí být, jinak by to nešlo. Takže on už mě zve do Westfalu, proč nevím, teda nevím, proč mě zve na levelu 9, to mě přijde taky trošku divný. Nevím, ale jak vidíme, máme tady questy. A určitě se na ně vrhnu, protože prostě chci dneska udělat ten level 10 jako epický převrat. Tak. Jo, paráda. A co ty chceš, aby jsme dělali? Ježiš, to je na mě moc složité. Jo, takže prostě to je tím, že nehraju za alianci a nechám ty jejich questy. Ach jo. Může mi prosím někdo říct, o co tady jde? O co jde? Ahoj. Aha. Clue 1 Optinet. Počkej, tak to si pokecáme. Ahoj, čau. Hej, proč po mě jdeš? Nechoď po mně. Ty prosím tě. Můžete mi říct, proč po mě jako jde? Co jsem mu já udělal? Proč po mě jde? Transient. Nazdar. Zdarec, čau. Tak, pokecáme si ještě s tím. Zdarec. A ještě třeba s někým. S kým jsme si mohli ještě pokecat? Čekat, vůbec nevím, o co v tom questu jde, ale prostě klikám na borce, no. A jasně, Westfál. Jo, už jenom jeden. Tady toho jsme zabili, takže s tím už si moc nepokecáme, jedině s mrtvolou. A s tou asi moc kecat nebudeme. Zkusíme ještě s tím asi pokecat. Jopí, quest kompletí. Juhu. Takže paráda. Vůbec nevím, o co v tomhle questu šlo, protože jsme si měli asi pokecat s nějakýma chlapkama. A jsem si nepřečet, co jsem jim tam říkal, prostě mě to úplně jedno, jak spím na level 10. Až budu mít level 10, tak pak na vás kašlu. Ne, nemyslím na fanoušky, to samozřejmě ne. Kašlu tady na ty NPCčka a prostě budu si expět dál na 15. Strašně se na ní těším, protože až uděláme 15, tak prostě se těším hrozně moc, nehorázně na ty dungy jako malej kluk, já se prostě strašně těším, až budu natáčet. Hlavně až mě uvidíte, jak já natáčím, jak já teda nenatáčím, jak já tankuju. Protože moje tankování opravdu nepatří k těm úplně nejepičtější. Ale myslím si, že nejde o to hrát nejlíp, ale hlavně se u toho pořádně pobavit. Aspoň toho názoru jsem já. Samozřejmě nemůžete to úplně totálně lamit, protože pak by se vám nikdo nechtěl hrát. Ale jako, já si taky myslím, že nejsem úplně ten nejlepší vovkař. Tak, to jsem dokecal a teď tady radši hýdleme takhle a jo, takže ten váš quest super už máme splněný, takže já ještě tady zabiju tyhle ty borce.
Teď jak mám tu tuhetku, tak to najednou jde rychle, že jo? Že jsem se nedal dřív, protože vlastně ještě nemám talent, tak jsem si ji mohl dát. Já jsem prostě... Ježiš, prosím tě, nehoď pro své kámoše, já jsem chtěl zabít jenom tebe. Tak... Ježišmarja, ježiš koste. To se mně nelíbí. Tak, šup, vyberu prachy. A tebe, prosím tě, musím si nechat ten spell na dodělání, aby když bude zdrhat... Jo, stihl jsem to, jo. To jsem přesně chtěl udělat, až bude zdrhat, abych to na něj dal a nemusel jít pro kámoše, ale prosím tě, na tebe kašlu, na tebe kašlu. Teď mám zabíjet murloky, na tebe kašlu prostě. Hilnu se, paráda, a dozabíjet murloky. Tak jak to tak vypadá, dneska level uděláme, tu 10 teda, level jinak nevím, ale 10 asi. Ty vogo, ty mě dávaj na frak. 10 bychom dneska určitě udělat mohli, protože máme zatím asi 24 minut zhruba, když počítám těch 19, co jsem si jak debil resetnul, teď jsem se nekoukal na hápka a trošku... Hele, prosím tě, nechoď pro kámoše, tě vylutu takhle. Tak je krásně, dneska uděláme level 10, protože vlastně máme hodně už... Oh shit. Ty vole! Omlouvám se, jestli jsem teď zařval nějak do toho videa, jestli mi nějak šuměl mikrák. Já jsem fakt takový debil, prostě. Na levelu 9 až 8, teda 8 až 9, úplně mi totálně z toho hráblo, jak vidíte. Prostě tolikrát umřít, to je úplně neskutečný, to dovedu jenom já. Omlouvám se vám za to a za ten můj fail, se nemusíte ani koukat na to, jak půl na to, opět vám to střihnu. Živí a zdraví jsme momentálně opět respawnutí, už po mi zase jdou modluci, už na ně úplně kašlu, prostě mi na to štupu. V dnešním udíle uvidíte tolik střihů, co jste na mém kanále snad ještě neviděli. Je to opravdu sranda, že s Hunterem jsem možná ještě ani jednou neumřel. To nevím teďkon. A prostě tady hned v prvním díle už dvakrát umřu. Zrovna na takovýhle lov v mobkách, to je fakt opravdu fail, tomu se nedá říkat nějak jinak. Zrovna když co natáčet tak hezky, do té doby jsem párkrát umřel, a to nevím už kolikrát. Já se s vámi kouknu na statistiky, ať se mě můžete zasmát. 4krát už jsem umřel. A to jsem level 9. Takže 2krát ve videu a 2krát ještě nějak jinak. A teď se nedostanu ani na tvoje debilní hodou, jsem to fakt vykašlu. Musím zase zapnout stopka a chodil jdou nahrávám to vždycky kurva zapomenu, úplně to šoru kurva. Ne. Nebudu mluvit také moc prostě, ježiš, protože zase po něm jdu, já po něm nechci jít. Tak, pojď mě holy pavry, ať se pak můžu když tak vyhýlovat. Tak a nevím, jestli těma dvouma questama udělám level. Doufám, že jo, protože už mě to tady fakt sere. Ne tady, ale sere mě to, že ještě nemám level. Opravdu failovací první díl. Nevím, co k tomu víc dodat. Vy se určitě bavíte, jestli na to koukáte, jestli teda vás to nějak moc nenudilo. Takže splníme questy. To dává všichni málo expu. Tak to ještě level neuděláme. A neříkejte, že zase mám někam... Oh my god, já jsem na to výborný. Takže... povalím sem. Tam přijmu hromadu questů a po cestě uvidím úplně všechno, co se bude dát zabít. Teda... zabiju všechno, co se bude dát zabít, ne uvidím. Zabiju úplně všechno po cestě a to z důvodu, že než tam dojdu, tak si chci udělat level 10 takhle blbě na mobkách. Není to profesionální, protože Expici má questama, ale já si chci udělat dneska level 10. Takže prostě na to kašlu, co je a není profesionální. Tak, výborně. Zabiju i tebe. Tak, jinak samozřejmě, jak jsem už říkal i za Huntera, i za tuhle postavu by se mi určitě hodily nějaké bugly. Takže to buď musím v budoucnu pořešit, a nebo prostě mě třeba nějaké padnou, nebo si prostě pošlu z nějaké postavy, to ještě uvidím.
Myslím si, že nemusím to zatím nějak extra řešit. Ale určitě by se to vlastně hodilo, protože bagly vlastně potřebujete, že jo, abyste mohli jakože efektivně expit, abyste si tam dali hrozně moc věcí. Takže to bych fakt chtěl vyřešit. Ale nevím, jak to vyřešit, protože za alianci vlastně tady mám pouze tady tu 9 postavu, protože vlastně tady... Jo. A teď mně došlo, že jsem neřekl, že jsem na Realmu Artemis. Ale já myslím, že vám to došlo. Tak doufám, že vám to nevadí, že jsem to neřekl, protože teď si to uvědomu. Ale že vlastně tady na Artemisu nemám ještě ani jednu alianční postavu kromě téhle. Ale to je nějaká elitka? Ne, Rare. A tak jdem ho zabít, ne, Rare. Třeba z něj něco padne. To by aspoň bylo možná jediný dobrý na tomhle díle, kdyby nám z něho něco pěkného padlo. Nějaký rarečky. Pokud nám ho teda do té doby někdo nepřijde vyzabět. Tak tady to už jsou 12, s těma se opravdu těžko peru. Ale řeknu vám, až udělám level 10, tak prostě vy to hned uvidíte. Tak. Naplním místo, abych když tak mohl... Tak Rare, pojď sem Rare. Tak. Chtěl jsem naplnit místo, ale zatím ještě není důvod proč. Ježišmarja, já jsem musím healnout. To jsem nečekal, že mě bude velký peck. Přece jenom Rare není žádná prdel, že jo. A já si tady na něj jdu prostě v klídek, pohoda, jak do kaufu pro rohlíky. Takže tak příště, ne, Kuncoša. Tak příště ne, Kuncoši. Level 10, pane bože, já jsem to dokázal! Congratulations, Kuncoš. Gratuluju si sám, že jsem fakt dobrý, dokázal jsem to. Ještě se kouknu, jestli mě z něj nepadlo nic. Takové kraviny, to ani sbírat nebudu. Super, dokázal jsem udělat level 10. Jsem na sebe fakt pyšnej. Doufám, že mi teď pořádně pogratulujete. Tohle samozřejmě všechno berte s nadhledem, protože jsem úplný lamer. Konečně talenty, protection, a jak jste již viděli na Iceu dám si ten talent, protože všechny healingy na mě jsou o 2% vyšší. Proč to nemůžu použít? Protože musím mít štít. To je logický. To chápu. To s tebou souhlasím. Tak. Zabiju. Nebudu lootovat, prostě zabiju. Mainhandka, tu máme tady tuhle, ježiš, ta je ale slabá jako... Ty vole, to je slabý, to je strašně slabý, to musím pořešit. Musím jít do Stormwindu a tam si fakt nějakou koupit, protože tohle je opravdu strašně slabý. Tak už je po mně kohot a vám ukážu, jak se to mlátí. Oh, bitch, viděli jste tu ranu? Ty rany? Paráda, ne? Myslím si, že úplně super. Až na to, že bych teda potřeboval, ježiš, tohle to mě sere, to plus 10 mana furt. To si asi budu muset pak nastavení vypnout. Ale teď už jsme u konce díle, já si teda splním questy, já vám děkuju. Jste to dokoukali až sem, protože vlastně tohle muselo být pro vás něco, dokoukat, jak to tady lamím. Ono hlavně nejde o to, jak to tady lamím, ale jde spíš o to, že videa natáčím z toho důvodu, aby vás to bavilo, takže i když jsem to lamil, tak třeba vás to mohlo bavit, takže určitě se nějak ozvěte, kdyby se vám to fakt to video líbilo, tak určitě mě prostě zanechte nějaký pěkný like mě zanechte, za ten budu rád. Nebo taky pěkný koment. A určitě se uvidíme v dalších dílů z té tankové výpravy, z toho epického převratu. A doufám, že se vám to teda líbilo, protože vlastně jsem teďko na tom Realmu Artemis, hraje tu dost lidí. Lungu se tu určitě můžete dočkat dost hodně. Já už vlastně teďko natáčím přes 30 minut, takže to je další díl, ale to prostě jinak nešlo, bylo to nevyhnutelné. Musel jsem udělat ten level 10, jak tady teďko vidíte. A v příštím díle už jsme se mohli vydat na nějakou aspoň tu 12 nebo něco. Uvidím, jak to bude. Takže jo, už jsme u konce dílu, prostě to nebudu dál obkecávat. Strašně moc díky, jestli koukáte, protože teď se mi vlastně zdvihli odběratelé a lajky, takže za to fakt strašně moc díky a už prostě končím u tohohle videa, takže doufám, že se vám líbilo, to říkám už po 14. takže čau čau, uvidíme se u dalších dílů, čau čau.